Pomáhat ano, ale ne za cenu vlastního komfortu. Tak se za více než rok války na Ukrajině změnil postoj Čechů. Vychází to z exkluzivního průzkumu agentury STEM pro CNN Prima News. Podle opozice i části politologů, by tak vláda měla zvážit změnu a přístupu komunikace. Členové Fialova kabinetu ale tvrdí, že je podpora jejich kroků stále vysoká. Je to pro vládu zdvižený prst. I tak někteří komentují to, že klesá ochota Čechů pomáhat. Podle politologů by to vláda neměla brát na lehkou váhu. Moudré vlády sledují každý průzkum a zejména sledují ty negativní. Většinou je nekomentují, ale promítají do své práce. Nabubřelé vlády nesledují ani pozitivní výzkumy. Třeba pomáhat Ukrajině za cenu snížení vlastní životní úrovně chtělo ještě loni v dubnu 53% Čechů. Teď už je to méně než polovina. Naopak ale roste počet lidí, kteří chtějí, aby politika České republiky směřovala na západ. Opozice tvrdí, že si za nízkou podporu svých kroků může vláda sama. Často to za mě není o tom nepomáhat Ukrajině, ale vymezit se negativně vůči vládě, která na některé věci skutečně zvysoka kašle. Vládu nižší oblíbenost podporování Ukrajiny prý nepřekvapuje, že by se pomoc snižovala podle členů vlády, ale není na stole. Ten konflikt neskončí tím, že přestaneme podporovat Ukrajinu. Naopak, to ten konflikt bude prodlužovat. Obecně s kroky vlády vzhledem k Ukrajině podle ministryně navíc stále většina Čechů souhlasí, což potvrzují i výzkumníci. Se dlouhodobě dotazujeme také obecně na podporu přijímání uprchlíků a tahle ta podpora v podstatě už dlouho neklesá. To je v podstatě dlouho stabilní mezi nějakými 55% a 60%. Čechů se ptali i na to, jestli by se měla v konfliktu na Ukrajině víc angažovat Severoatlantická aliance. Podle většiny dotázaných by se jednotky neměly aktivizovat buď vůbec nebo jenom více hlídat východní hranice. S výcvikem Ukrajinců by na to mělo pomáhat podle zhruba sedminy Čechů. Přímé vojenské zapojení si přeje jenom 5% z nich. Ondřej Svoboda, CNN, Prima News.